Tak co, my jsme se viděli na přednášce v Praze před pár týdny. Ano. Tady a přišel jste zase, co vás Samka zase přitáhlo? Se mě přitáhlo to, že vlastně už o Amazonu jsem se začal zajímat už dřív, jako mě už to zaujalo. Jakmile jsem viděl nějaké kampaně na internetu, na sociálních sítích, tak prostě mě zaujala ta síla toho trhu prostě, že nic takového jsem dřív předtím neslyšel. A vlastně se mě dostal do ruky nějaký úplně nový business model, něco takového. Takže to mě sem přitáhlo a vlastně já už vlastním kurz, který je podobný tomu, co nabízíte, takže mě se to jakoby tady ten z toho strašně líbí. A líbí se mi to, že vlastně něco vlastního tvořím jako v tady tom biznise. No, vy máte nějaký, ne vyloženě praktické zkušenosti s podnikáním, ale už jste zkoušel něco rozjíždět, by to bylo třeba na nějaké úplně základní úrovni, nebo pomáhal jste rodičům? Právě že jsem na začátku tohoto roku jsem se pokusil něco vytvořit. Bylo to jenom prodej mobilních doplňků, takže jsem se pokoušel takhle něco vytvořit. A jak to vyšlo? Ale jak to probíhalo? Vyšlo mě to tak, že ten produkt mě úplně nezajímal, ale líbil se mi jakoby ta komunikace, všechno okolo toho biznesu, ale samotný produkt mě nezaujal. A právě tady na tom biznesu v Amazonu, prostě na tom podnikání na Amazonu, bych chtěl si vytvořit i něco svého prostě. To je taková moje vize. A je to tak, že v tom podnikání, aby to vyšlo, tak ten člověk musí tomu produktu 100% věřit? Já si myslím, že to je o tom právě. Když tomu bude věřit, tak je to schopný, aby to dokázal. Pokud tam nebude mít tu vlastní jistotu, tak si myslím, že to možná ne. Kolik vám roku vůbec? Mně je 17. 17 let. Takže začíná to takhle přemýšlet o podnikání docela brzo. Já v 17 jsem měl úplně jiný plán, teda jiný záliby. Doufám, že jsem na správné cestě. Kde byste chtěl být za třeba 8 let od teď? Bude vám 25? Za 8 let, 25. No, vize jsou obrovský, jako ta představa být úplně někde jinde, žít jiný život, pohybovat se mezi jinými lidma, ta vize tady je. I to máte nějaký konkrétní obrys, jestli chcete třeba cestovat po světě, pracovat jako kdyby ne z jednoho místa, ale prostě být takový nezávislý. Určitě, právě tam je tu svobodu, kterou díky tomu prostě podnikání můžu mít. O tu svobodu, že můžu být tady, můžu dělat tohle, můžu ten čas trávit takovým způsobem prostě. Tak je to výjde, no. Ať se tady sejdeme za těch 8 let a jste někde jinde, jo. Hodně štěstí, Honzo. Děkuji.